Úředně vzato. Podcast o tom, co se do tiskových zpráv nepíše. Dobrý den, ahoj. Mé jméno je Josef Procházka, jsem tajemníkem z Kopřivnice a společně s Romanem Nogolem, tajemníkem z Karviné, jsme se tady sešli, aby jsme se bavili o úředničině, o úřednickém řemeslu, o tom, jak se města vypořádávají s tím, aby v tom našem měnícím se světě a světě, který se pořád vyvíjí, se dělali to nejlepší, aby se co nejlépe starali o to, jak to ve městě chodí a jak s něj udělat to nejlepší místo na zemi. A zároveň při tady tomhle našem povídání zkusíme zbořit pár mýtů o tom, že třeba úředníků je hodně, nebo že se tam vůbec nic nedělá, a nebo že se tam pije příliš mnoho kafe. Tak já jsem rád, že jsme se tady vůbec sešli, protože si to slibujeme už pár měsíců a už to nějakou dobu trvá a mám pocit, že mi to trochu dává čím dál větší smysl se potkávat a říkat si o těch věcech a říkat to nahlas. No mně přijde právě, že my žijeme v takové bublině, kdy ten měnící se svět my vidíme možná v jiných souvislostech, než zazní v televizi nebo se člověk někde dočte na novinkách, a přijde mi to škoda. No v každém případě, jak jde čas a jak jdou ty moderní technologie, jak nám zasahují pěkně do života, tak si myslím, že tohle to je zrovna taková platforma, kdy ty informace třeba takové okrajové, pro leckoho nezajímavé, ale pro třeba určitý segment lidí, jako jsou zrovna úředníci, ty informace třeba k ním nějakým takovým formálním způsobem dostat, ale tak, aby se to dalo přežít, jo? Aby to nebyl vládní věstník, jo? Nebo nejmenovaný časopis nejmenovaného ministerstva, který je vydáván jako oficiální a který skutečně nepopisuje žádné problémy a to je jenom skvěle všechno je procházka růžovým sadem. Já mám za to, že máme dneska dobu, kdy bychom se měli učit na chybách a měli bychom si o nich říkat, že vůbec, že jsou, že ty věci jako nejsou úplně ideální a nežijeme v ideálním světě a proto si myslím, že je třeba se připravovat na takové aktivity různých lidí a různých skupin a tak dál. A myslím si, že ten náš jako úřednický cech je v očích veřejnosti hlavně považován za prostě za žábu na prameni, za ty nepřátelé lidu, kteří jsou tady jako všeobecným terčem a já mám takovou ambici si o tom povídat, že to tak třeba není, že příčina je někde úplně jinde, proč ti lidi ten názor mají a možná si trošku i říkat věci třeba, které byly a které byly třeba dobře, anebo ty, které byly špatně a tak. Já teda mám tu výhodu, nebo dneska nevím, jestli už to je handicap, že jsem v té praxi, pravda, asi služebně nejstarší tajemník v republice, že jsem byl ještě tehdy zastupitelstvem většinou jednoho hlasu zvolen nebo jmenován do funkce tajemníka nějakého 7. prosince 1990. Takže jsem skutečně 36 let u toho a tak si můžu dovolit mít na ty věci trochu názor s odstupem a mám pocit, že s nadhledem. No, já jsem měl tenkrát úplně jinou motivaci a mě zajímá, jakou ty jsi měl motivaci. Proč vlastně si tady, jako pro mě tajemník LF, jo, pořád ještě, ale protože si myslím, že to jako je docela důležité, že pro mě seš jako světlá výjimka v tom, že jako to naše povolání není až tak úplně atraktivní. A ještě možná proto, aby jsme se těch lidí trochu zastali, co sedí za těma přepážkama nebo za těma dveřma a co skutečně mají realizovat to, co se někde vymyslí. Takže děláme podcast.
No asi jo, asi bych řekl, že bych do toho rád šel, že tahle ta forma je asi dneska jako relativně rychlá a uvidíme, jestli někdo se tímhletím bude třeba zajímat a jestli to vůbec někoho bude zajímat, co budeme říkat. To jsem zvědavý. Prosinec 90. Jo? Prosinec 90, jo. Byla to taková doba, taková jako plná očekávání, naději. Mně bylo 27, měl jsem za sebou bohatou rok a půl, nebo možná tříletou vlastně zkušenost pedagogickou, takže jsem si říkal, proč nebýt, proč nejít do veřejné správy, a oslovili mě tehdy v Karviné z občanského fóra a jestli bych teda šel do toho, když jsem měl 3 měsíce praxe v roli vedoucího odboru školství, mládeže, kultury a tělovýchovy. Tak jsem si řekl tehdy, proč ne? Proč ne, že to je prostě výzva, jo? Prostě, proč se na něčem nepodílet a něco neměnit za pochodu a tak. A to jsem opravdu vůbec netušil, do čeho jdu, ale pro mě byla hezká zkušenost už jenom ty organizace těch prvních voleb, jo, těch komunálních, to tehdy byly vlastně, to byly ještě doba končily národní výbory a po těch volbách vlastně nastala platnost zákona o obcích a začaly fungovat jako ten jiný systém. Ale mám hezkou vzpomínku, jak jsem rozvážel hlasovací lístky po dnes už neexistující Karviné, to je ta stará Karviná, a tam bylo asi ještě tehdy asi 1500 voličů, tam byly 2 nebo 3 okrsky a já jsem si v půjčeném autě od mého bratra, tak jsem si rozbil benzinovou nádrž, jak jsem najížděl do těch lokalit, kde to tam bylo hrozně jako nepřizpůsobené, neupravené a tak. A to byla pro mě zkušenost už jenom být členem té komise, protože jsem dělal zapisovatele, a vidět ten chod toho, jak ti lidi na co jsou zvyklí, jako tam měl nějakou tradici, tam se prostě vařil guláš a prostě sekaná a prostě, jo, byla to taková příjemná teda atmosféra pozitivní, ale nebylo to vůbec jednoduché to jako sčítat a najednou tam měl člověk pocit té zodpovědnosti, jako jo. Když tu práci zažíváš poprvé, tak jako si řekneš, tak nějak to udělám, ale všichni očekávají, že ty seš tam jako za ten úřad a seš ta odpovědná osoba, tak jako ty to všechno víš, ty to všechno umíš, ty to prostě dáváš a nemáš žádný problém, ale tehdy to bylo ještě všechno ruka, ostrá tužka a guma a to bylo všechno, jo? Žádné přístroje, pak jsme měli svíčky na stole, protože vypl proud, jo? A takové různé příběhy jsem zažíval, bylo to jako svým způsobem romantické, jo? Romantické sčítání voleb. Víš, co jsem si já říkal v té době? Nic, protože ty tehdy skutečně... Protože moje maminka byla v 5. měsíci těhotenství v té době. Takže ty jsi, Romane, déle tajemník, než já jsem naživu. To nevím, jestli to je smutné nebo veselé. Jo. Hele, ne, já si myslím, že to je jako dobré. To je možná i dobré, protože ty naše pohledy se někde můžou potkat, někde se můžou jako minout, tak ty témata, které určitě máme, tak budou zajímavé. Já možná vlastně vedle tebe a těch zkušeností budu vypadat jak takový, co nic moc jako nezná, protože pro mě je to řízení úřadu takové, že já tam mám ty kolegy, co tam jsou těch 30 plus let a co ten úřad jako prostě vybudovali a vymysleli. A já ty některé věci tak jako pozoruju a nechám je dělat, protože prostě oni nejlíp vědí a přitom se to snažím jako naučit, no. Takže... To je fakt jako rozumné a nebo moudré, jo, kdybych to tak řekl, protože já jsem si tehdy to bylo ještě s tím politickým podtextem, že člověk přišel s takovou naivní představou, že
tam jsou ti hodní a ti, kteří jsou jako špatní, který je třeba nějakým způsobem odstavit a podobně. Pak jsem velmi rychle pochopil, že tam fakt jako v té každodenní práci ta nějaká politická rovina, tehdy jako komunisti, nekomunisti a člen strany, nečlen strany, tehdy se to bylo to důležité, jo. Tak to záhy přešlo a co si vzpomínám, tak největší pomocí a oporou pro mě byla kolegyně, která byla mou předchůdkyní, jo, která tam dělala tu funkci, tehdy ještě to byla vlastně volená funkce, přímo v Národním výboru to byla vlastně volená funkce, jo, jako v sestavě. Tajemník těch komunistů to byl. Tajemník prostě, který byl součástí té sestavy, kteří byli u těch formálních voleb, ale ona prostě mi lidsky, ona byla ve věku mojí matky, takže bychom měli takový jako mateřský a synovský vztah a do dneška na ní teda rád vzpomínám, protože mi ze začátku fakt hodně pomohla se v tom zorientovat v té problematice, protože já jsem měl nevýhodu, ty máš teďka podle mě velkou výhodu, že seš právník, jo? Že máš vystudovaná práva, že máš jako tu vstupní prostě vnitřní představu o chodu toho, jak se stanovují pravidla hry a v čem a jak a ta orientace je trošku možná jednodušší, ale tehdy to bylo všechno tak v běhu, že jsem si vždycky říkal, že si dálkově dostuduju ty práva, jako až bude čas a ono je prostě najednou 36 let pryč a nebyl čas. Jo. Já, jak jsi zmiňoval právě toho tajemník a to, já jsem se poprvé ke slovu tajemník, když teda si odmyslím tu asociaci, která každému jako 100% jako první dojde, je prostě tajemník ústředního výboru. Jo? Přesně. To je trošku jako smutné, že zrovna tohle slovo v tom zákoně jako zůstalo. To je prostě od toho roku 90. Od té doby tam prostě z mého pohledu je to formalita, že nepřipustili zejména starostové, aby měli ředitele úřadu. Jo. Jo, dneska je pro mě úplně absurdní, že každý vedoucí odboru na státním úřadu je ředitel odboru a ředitel oddělení a ředitel nevím čeho. Všichni jsou ředitelé, ale prostě nikdo v tomto státě a ředitel krajského úřadu, logicky, ano. Tam to nikomu nevadí a hejtman to postavení, ale tady je starosta a najednou by měl vedle sebe ředitele. No tak to prostě nejde. A celých 36 let to prostě nejde. Je to jako úsměvné, protože ta funkce toho tajemníka, ten byl jako historicky, jako vždycky byl tam vlastně za ten jako dozorčí orgán jakoby toho státu, nebo je to figura, která měla garantovat kontinuitu státní správy a přínosu, ale to se nám tady opakuje, takže ten název za to jako nemůže, jo. Co se stalo Bohužel. S tím slovem, s tím, jak bylo vlastně zneužíváno, prostě ta asociace, generální tajemník, jo, a tyhle ty věci, to prostě, je to špatně, ale tak jako, já už jsem si teda zvykl, jo, za těch 36 let. Já si myslím, že právě ten minulý režim spoustu slov mohl takhle vytvořit na ně nějakou takovou negativní asociaci. Ale právě to je to, že ona naplní práce a ten běžný prostě den je prostě ředitel organizace, nějaký výkonný ředitel nebo personální ředitel. Ale to, že já když se zeptám, dneska už moji kamarádi a známí jako to vědí díky tomu, ale ta první reakce bylo jako, co to děláš? Jo, nějaké tajemné věci a tak. Takže to je možná to, co bychom tady mohli jako i v průběhu toho našeho snažení tady jako odhalit, co to vlastně je ten tajemník a proč tady jako je. Ty jsi i zmínil, že tehdy to mělo nějaký politický náboj a volená funkce a tady tohle. Je vůbec tajemník jako politická funkce nebo není a proč? No z mého pohledu principiálně jako by neměla být za prvé, nebo v žádném případě by neměla být. Jo? Prostě
ten člověk by měl být stranou těch aktivních politických diskuzí a témat a měl by být, a i v podstatě ze zákona je dneska my takhle musíme fungovat. My máme přímo napsáno, že nesmíme vykonávat funkce v politických stranách, což co to jako je, zase si veme, funkce v politické straně nikde není až tak definované, jestli to je pokladník v místní organizaci, nebo je to prostě senátor třeba, nebo nějaký kandidát na výkon prostě u voleb a podobně. Tady prostě si myslím, že při tom rozhodování to každý z nás bere tak ano, tak nemám, nebo neměl bych mít konkrétní politické vazby na konkrétní skupinu a tak dál. Protože tím, jak ta volební období, jak vlastně uplynou, a to je velmi rychle, 4 roky je strašně málo, tak to prostě identifikace s tou skupinou lidí, která reprezentuje tu danou politickou stranu, je prostě špatně. Jo, prostě to právě proto, že je ten princip té nestrannosti a nepolitičnosti se musí uplatňovat v té práci, tak abych mohl takto fungovat, tak to musím takhle dělat. Musím být nepolitický a nestranný. Jo? Mně i přijde, že přesto těch jako 4 roky volebního období je dost malý čas na to, aby se dali dělat nějaké dlouhodobé plány, nějaké dlouhodobé projekty, a protože má 4 roky, tak první rok se to vedení a ti politici jako kdyby seznamují vůbec s tím, jak to funguje, jak se vůbec zachází s veřejnýma financema. Potom máš nějaké třeba 2 roky na potom máš nějaké 2 roky na třeba dlouhodobé plány a velké projekty, a potom ten poslední rok už stejně vlastně jenom rychle všechno dotahovat a stříhat pásky, no, takže... Přesně, stříhat pásky, to jsem chtěl říct, jo. Jo, je to tak, jako teďka pijem to kafe, jo, takže to je podle mě symbol toho, jak si má veřejnost představu, co je práce na úřadě, jo. Jo, vidíš, že pijou kafe, houpou nohama a ještě před těmi 30 lety kouří cigárou toho, jo. Jo. Protože to jsem byl taky kuřák a to bylo taky všeobecně známka toho, že to je pohoda a prostě nikdo nic tam vlastně nedělá, jo. Ale máš pravdu v tom, že nás ten úřad jako občany, nebo ty lidi nemají důvod se tím nějak hluboce zamýšlet, jako zabývat, jako proč, jo. Jasně. Oni potřebují tu danou službu a my jsme vlastně prostředníkem, my to děláme za ten stát, jo, jako my to víme, že to je přenesená působnost státu na ty obce, ale to taky není novum. Prostě tady po revoluci, kdy ty národní výbory dělali všechno, tady ty fáze předtím, to je prostě od raného středověku, kdy ten stát začal fungovat jako stát, tak on k tomu, aby vůbec ten stát existoval, potřeboval armádu, mimochodem, pak teda potom je třeba uchovávat v klidu a v nějaké kázni, tak duchovenstvo, a pak je ten úřad. Úředníci byli tím pilířem toho vnitřního uspořádání toho státu. A prostě to je od dob faraonu pořád stejné. Aby to bylo na místě, kde je ten člověk. A ten příběh je potom o tom, že po celý život prostě ta potřeba toho, potřebuješ rodný list, potřebuješ v 15 prostě občanský průkaz. Ty ho vlastně nepotřebuješ, ale tobě to říkal ten stát o tobě potřebuje ty informace. Že ses narodil, že seš potenciální daňový poplatník a že máš 15 let, že jsi zodpovědný za sebe a tak dále. A pak jako sňatek a doprovází tě vlastně až teda po to finále i ten úmrtní list je taky další papír, který prostě nás všechny nemine, jako jo. Ale na tom, jako se člověk vždycky zamýšlí, že prostě to jsou ty prvostupňové věci, kde ten občan skutečně potřebuje si zajít na ten úřad. Jo? Dneska se to všechno mění. Jo? Mění se to
jakože se vlastně nepotřebuje dostat na ten úřad, jo? Tak takhle to vizuálně vypadá, tak jako někde něco zadám a tam mi to, pošlou mi to už dneska, vyzvednu si to, kdy chci, jak chci, nemusím. V Alzaboxu ještě? V Alzaboxu, nebo jakkoliv si to nazvem, jo? Ale tam to vždycky, aspoň do této chvíle je tak, že se vždycky to někdo, ne něco, ale někdo ty informace a data ukládá, zpracovává. No, jasně. Jo, že ty věci, čili ten úředník má té práce stále stejně. Kdy ještě daleko víc, protože ten zákazník, který to tím online způsobem objednává, tak tam dělá chyby, nenajde si třeba, jako my máme polskojazyčnou menšinu, takže ty nosovky a různé specifické znaky, takové to lomené L, nebo je tam tečka nad Ž a nad Z a podobně. Jako ty chyby jako zase jsou dány tím, že i ten náš systém to neumí, jo, rozpoznat a tak dál. Ale a tím pádem prostě narůstají počty různých nutných kontaktů a tím pádem v podstatě víc práce, než kdyby ten člověk přišel a s tím úředníkem vyřídil u toho okýnka. Mm-hmm. Já zase mám jako tradicionalista jako za to, že prostě jako není to tak často, co ten úřad vlastně navštěvuju, jo? Co potřebuju jako občan něco vyřídit. Jo? Jako občan, já si myslím. Jako občan, no já teda jako... teď se nechci dopouštět toho, že se angažuji někde jinde, takže taky jsem tam na tom pracovišti nejsem a kolegové mají v uvozovkách velkou radost, ale ten občan sám tam fakt jako... není jako ten lidský faktor, jako příklad, jo, očekávání, že si budu vyřizovat důchod prostě v online režimu. Já ho potřebuji si vyřídit jednou za život, jo. Proč bych si tam studoval prostě ty různé, proč bych trávil 3-4 hodiny tím, jako jestli tam mám všechno, proč bych tam nemohl zajít za tím konkrétním člověkem a zeptat se ho, prosím vás, mám to v pořádku? A poraďte mi, jak se dostanu k tomu či onomu, když zjistím, že něco mi chybí, nemám. Jak z toho mám, jako, a to už je generační problém, jo? No. Já bych to vyřídil z domu. To je prostě, já to vidím takhle i nad tím, že prostě automat, jakože třeba teďka nás čekají volby, tak očekávání, že prostě ten elektronický způsob je jako lepší. V tuto chvíli, jako my jsme to zažili, že to bylo připraveno tak, že to skolabovalo okamžitě při parlamentních volbách loni. My jsme si všichni, máme zhruba 16 000 volebních místností, takže všichni jsme museli mít 1 až 2 telefony k dispozici, abychom toho byli vůbec toho výkonu, toho stotožnění schopni. Dobře, to je jako jsme si řekli ano, doba jde dál, tak proč ne? Ale ten proces samotný toho stotožnění toho voliče, jestli ta identifikace prostě proběhne, ta trvá v řádech prostě desítek sekund, jo? Desítek, možná 2-3 minuty. A teď si představme, že ti voliči tam bude každý se stotožňovat ty 3 minuty, kdy dneska přijde většina s tou občankou v té podobě, v jaké je, a prostě ten někdo řekne ano a udělá si takhle fajfku, že ten člověk se zúčastnil těch voleb, že už tedy mu byly předány ty volební lístky a on provedl ten akt, jako ten volební seznam, a ten smysl to má právě proto, aby to nemohl dělat víckrát. No jo. Že jo, tak... Tyhle věci, jako nevím, jestli to zrovna je něco, co zjednodušuje ty procesy. No vlastně teď si narazil na takové téma, což bude asi možná jako na tady tenhle princip tu a tam v tom našem povídání narazíme, protože to je příklad, že vymyslí se způsob, nebo bude se moct člověk prokazovat elektronickým dokladem i při volbách. A teď, co to znamená? A to je vlastně ta realita toho tajemníka, realita těch měst a obcí. Že prostě to znamená nakoupit nebo objednat telefony. Jo, prostě potřebuješ na jeden víkend, potřebuješ třeba 200 telefonů. Jo.
teď ty telefony musíš vzít, všechno do toho nainstalovat, máš na to pár lidí, takže lidi prostě celý den instalují aplikace do telefonu, aby mohli ověřovat občanky. Jednorázově v podstatě. Ano, teď tam musíš zajistit internet, takže buď data do těch telefonů, nebo tam jako natáhneš nějakou Wi-Fi. A teď to s tím nauč lidi a to všechno kvůli tomu, že já nevím, jak to bylo u vás v Karviné, ale u nás to byly možná jako jednotky případů, že někdo zamával telefonem, že si chce ověřit a nevytáhl klasicky jako občanku. Jo, ale pro nás to potom znamenalo fakt těch 200 telefonů. Já ty čísla nemám přesně v hlavě, jo, ale půjčení jednoho telefonu na ten víkend stálo třeba 500, jo. Takže najednou jako vymysleme skvělý nápad, něco a to možná má nějaký jako dlouhodobý smysl, nevím, ale vlastně ta realita je taková, že ten nápad se musí jako realizovat, ale vy města jako udělejte, postarejte se. No a ještě navíc je to o to horší, že to je jako v podstatě na úkor těch měst, jo? Protože my víme, jak je to s příspěvkem na výkon té přenesené působnosti. Já jsem to tady jako řekl, že ten stát to přenáší, ty svoje kompetence na ty obce, aby to vykonávali jako kontaktní, jako prvostupňový kontaktní prvek mezi tím občanem a státem a za to my dostáváme od státu příspěvek. Krásně nazvaný příspěvek, protože to vždycky, když říkáme, když se zavádí nová agenda, nebo někdo nám dá prostě vymyslí nějaký hezký úkol, tak vždycky říkáme, no ale tak nám dejte k tomu peníze. Tak nejlepší je, že jako ten kontinuální vývoj je takový, že máme nominálně pořád stejných 12 miliard zhruba ze státního rozpočtu, co nám financuje stát, ale posledních od roku 2010 je ta nominální, takhle osciluje kolem toho čísla. A samozřejmě periodicky to klesá, ale mezi tím je prostě ta hodnota 12 miliard před 15 lety je dneska 50% díky inflaci. Ale to nikdo neřeší. Dobře, tak jako ano, je to, stát nám jenom přispívá. Protože my jsme vlastně, ten argument státu je ten, že jsme vlastně placeni ze stejných peněz daňových poplatníků, tak o co jde? Protože dostávají obce příspěvek z rozpočtového určení daní, který, to si můžeme bavit o tom, jestli se a jak spravedlivě rozděluje, to je další téma na povídání, ale že se to má zaplatit, tedy tomu občanovi je to v podstatě úplně jedno. Je to úplně jedno, ale proč by tohle měl jako typický člověk z Karviné jako řešit? No, za mě určitě jako nepomůže mu to nějak, ale měli bychom se o tom bavit, protože tady to město má nějaké peníze, jako, je to prostě jako koláč, ze kterého se ukrajuje tam na údržbu silnic, tam na prostě údržbu zeleně, tam na zabezpečení bezpečnosti a tak dále, a tak dále. Ten koláč se prostě skládá z x věcí a jedna část toho koláče jsou prostě ty náklady na to, aby ta přenesená působnost, aby se vydávaly stavební povolení, aby se vydávaly občanky a tak dále, tak dále. A když se tady tenhle koláč jako zvětšuje, tak hold jako někde ty peníze potom jako bude jich míň, no. Takže bude míň opravených cest, bude míň prostě zrekonstruovaných školek, jo, škol a tak dále. Takže jako to je, jako nám třeba je to jasné, akorát my jsme v tom pořadí těch, kteří natahují ty ruce na ten státní rozpočet, jako ti poslední v řadě, protože my máme svoje zdroje, tak jako víceméně, ať si ty obce, oni si dají nějak rady. No jo. Vlastně tady se dotýkáme jako spoustu věcí, témat, ale už takovými odbočkami, no ale mně se to, kdybych to měl jako zobecnit, o čem to je, tak je to o tom, že stanoví se nějaké pravidlo při řízení vůbec té veřejné správy, město, stát, teď vlastně pro toho posluchače je to jedno. Ale vymyslí se nějaké jako kdyby pravidlo, které se jako chce aplikovat na celou republiku a to dost
někdy to dost jako nejde, někdy to dost je těžké a jsou to právě ty města a ti úředníci a ti tajemníci, kteří se v tady těchhle pravidlech snaží najít to nejlepší řešení pro tu danou lokalitu, aby těm lidem, co v tom městě jako bydlí, tak aby to bylo co nejlepší a tak. A ještě, aby to bylo podle 3 nebo 4E, že? Aby to bylo efektivní, ekonomické a etické a podobně. Ale fakt je ta role toho, mimo jiné teda, toto je role toho tajemníka, jo? Dbát na tyhle věci, jo? Že mám určité množství peněz, ale musím odvést určité množství povinností, práce a tak dále, jo? Romane, co si tvoje rodina myslí, že děláš? No, tak mám momentálně 18letého syna, který má svoje představy o životě a prostě velmi jako sobě vlastním způsobem jako mladá generace, prostě to je ta nějaká úřednická práce, co to jako je. Ale myslím si, že má přehled a docela mě překvapuje, že ho to i zajímá. Jako co se tam děje a proč se to tak děje. Co si myslíš ty? Nebo teda, co si on myslí, že ty děláš konkrétně v té práci? Teď už to ví, že prostě i po večerech prostě se hrabu v nějakých papírech pořád nějaké mluvím o tom, proč se vymýšlejí takové zákony a takovým způsobem, jak se vymýšlejí a jak se s nima potom pracuje a že jezdím pořád někam do Prahy, protože jsem shodou okolností nějakým prvním místopředsedou Sdružení tajemníků a ta naše role tam je od toho, abychom vystupovali za tu naši obec tajemnickou, a prostě mluvit o tom, že ty věci prostě nejsou v pořádku. Jo? A samozřejmě moje paní je prostě bohužel se znamená s tím, že moc doma nejsem, takže myslím si, že to jako máme jasně dané, ale jako asi je to jinak, než když jsem třeba zakládal rodinu a toho času jsem prostě musel věnovat více rodině, tak dneska vlastně si už užívám toho, že mám více prostoru, jo. Ale jako ta každodenní práce, jako to se docela těžko definuje, jo. No. Protože těch různých aktivit je jako tolik, jo, že někdy prostě to si mi sám řekneš, jak to je, když máš malé děti a prostě jak to všechno dát jako dohromady. Když víš, že ti nabíhají ty úkoly a teď ti nabíhají v čase a máš tam zastupitelstvo, máš tam radu a samozřejmě pan starosta jako ti definuje, co potřebuje. On se tě neptá, jestli máš čas. No, a jsme placení v našem platu je přece přesčasová práce zahrnuta podle zákoníku práce. Že? No, můj malý synáček si myslí, že dělám na počítači. Že děláš na počítači, no. Dělám. To si můj syn úplně nemyslí, jako jo. Ale taky, ne, já bych to třeba bez umělé inteligence vůbec nezvládal, jako to polovinu věcí ani ne. A co si tvoji kámoši myslí, že děláš? No tak, že piju kafe a houpu nohama, jako principiálně, že to je procházka růžovým sadem, protože to přece funguje. Jo, to prostě funguje, tak to. Jako tak sem tam přijdeš, sem tam něco ještě podepíšeš, pokud teda už nepodepisuješ jenom elektronicky, ale jako tam prostě je to kafe a jo. Ano, pane ministře. Tak je to, ta realita je fakt jako jiná, jo. Ale navíc je čím dál víc jako je prostě, jak se to posouvá, ta odpovědnost, jo, i za ty peníze, za ty rozpočtové prostředky, nebo zákoník práce a náš zákon o úřednicích prostě definuje ty povinnosti toho vedoucího úřadu a tam prostě, nedej bože, se odehrávají prostě nějaké spory a to všechno je mimo jiné i o té odpovědnosti, jako, že prostě náhrada škody, kterou způsobím nějakým svým chybným rozhodnutím, prostě to je dennodenní realita, jo? Bohužel, nebo je to i součástí té práce, jako, jo? I tyhle Damoklovy meče nad námi visí, jako dennodenně, jo?
moji kámoši si myslí, že jsem taková šedá eminence toho města a že teď prostě jako ovládám, kde se co se jako stane a kde se co děje a tak. Takže to je jako jiný pohled, to taky jako na ne, to. No. To jako... může to tak samozřejmě být, jo, ale vždycky je otázka, teď už to já můžu hodnotit nějak, že si člověk navazuje vždycky s tím novým nejvyšším představitelem, s tím mým šéfem, což je vždycky v našem případě primátor, takže si navazujeme ty vztahy po každé samostatně a je to síla jeho osobnosti. Jako, jo. Co si tvůj šéf myslí, že děláš? Tak my už se známe tolik let, že to ví, co dělám, jo. Že to je i o tom, že já tam dělám i třeba věci, které se mi povedly dělat a možná proto jsem tak dlouho v té své práci zůstal, že jsem se věnoval i tomu, co mě vyloženě bavilo a co mě, kdysi jsem vystudoval dějepis, takže jsem prostě mohl být u toho, jak jsme tvořili expozici zámku Fryštát, jo, když jsme to, jako to je úplně prostě té psychohygiena se věnovat těm věcem, které najednou vás oslovuje, prostě umělecko-historicky, prostě sbírka krásných věcí a to strašně člověka vnitřně obohacuje, že má možnost dělat i jako jiné věci. Samozřejmě to zase stálo spoustu času a tak dál, ale to jsou věci, člověk je chce dělat a pak ty, které musí dělat. Jo? A jde o to si to vybalancovat, aby to nebyla převaha toho, co musí, jenom dělat to, co musím. Jo. To už potom, to je o tom, jako, jestli mě to baví nebo nebaví a pořád mně přijde, že ten každý den je fakt jako v té práci jiný. Jo? Jo. Teď vlastně říkáš dost důležitou věc na tom, vůbec v té realitě města a té realitě tajemníka. A já jsem si to uvědomil během toho prvního roku a hlavně na těch jako setkání tajemníků. Mimochodem, když jsem řekl mým kámošům setkání tajemníků, tak si mysleli, že tam je prostě kulatý stůl a teď my všichni sedíme v té kápi, jo, prostě. A tam je nějaká prostě taková ta seance tajemná, jako jo. Takže to je, a zase jsme u toho slova. Ale já jsem si tam uvědomil, když jsem tam viděl tebe a x dalších kolegů, co jsou vlastně v tom oboru 10, 20, 30 let, že ta práce je tak jako široká a rozmanitá, že skutečně si tam jako najdeš právě i to, co tu pestrost, a to je třeba, co mě baví na tom. A pak jsem jako skutečně rád, i když jako vidím, a to je třeba téma, které bychom tady někdy mohli probrat, když vidím, že se něco dotáhlo, ať už je to věc jako kus chodníku, nebo opravená školka, cokoliv, jo? Nebo vyřešený nějaká jako problém v té lokalitě, tak když si uvědomím, kolik za to bylo práce a že jsem tomu mohl nějakým způsobem přispět, tak to je jako věc, která mě... To jsem si uvědomil ještě dřív, než jsem byl tajemník, když jsem byl právníkem v tom městě, víš? Jakože takové to přispění, jakože vidíš, uděláš něco, přispěješ něčemu, výsledek, co tě přesahuje. Vidíš, že to něco má smysl, jo? Tady zrovna to byl příběh nějakého budování nějakého zámku a renovace a tak a vidíš ten výsledek, jo? Kdežto ta každodenní práce je o tom, že to řízení lidí, jako co mají dělat a jak to mají dělat, to je jeden segment, ale teď máš šanci tím právě, jak to všechno koordinuješ a ten organismus je od toho, aby dělal ty úkoly, co potřebuje ten starosta, co potřebuje ta rada, co dá jako priority, tak tam je vidět ten výsledek. Jo? Tam je vidět to, co je prostě nahozená fasáda, nebo prostě jak se, já nevím, rozkvetla sakurová alej v Karviné. To je prostě taková nádhera, jo, ale nikdo ji tam třeba nečeká, ale prostě my jsme tam byli alej roku v roce 2010, jo, ale fakt jako to jsou jako ty věci fakt jako potěší potom i ti lidi sami to vidí, jo, potom, a to má strašně potom dopad, jakože i ti jednotliví úředníci vidí, že ta jejich práce má smysl, jo.
A ještě navíc je to tak rozmanité, každý den je to jiné a prostě samozřejmě lidi přicházejí, odcházejí. Každý den tě naštve někdo jiný. No a tak to je, no. Jo. Mě třeba jako na té práci hodně baví nacházet, třeba když přijímáme zaměstnance a tak právě nacházet ty lidi, se kterými jako ten tým budeme dělat a to město budeme jako spravovat. A vlastně to mě na tom jako nejvíc baví, že tam máme skutečně jako skvělé lidi, se kterýma se věci daří, se kterýma se i věci posouvají a se kterýma máme i jako různé názory a v tady tomhle se jako potkáváme, střetáváme a dál a baví mě to vlastně jako celé. No to je jako podle mě úplně klíčové v té naší práci, jo? Ten vztah k těm lidem, jako hledat motivaci, protože co byly vynalezeny peníze, jsou slova díku zbytečná, jak se říká, ale to zdaleka není všechno. Ty lidi, pokud fakt jako člověk musí být pokorný, jo? Protože jenom díky nim fakt jako fungujeme, nebo prostě ta naše práce potom má smysl jenom tím, že oni jsou s námi zajedno, nebo že se snaží být, jako že cítí tu identifikaci s tím úřadem, jo? S tím městem a podobně. Ale to jako je zase téma na hodiny vyprávění, jako ty osudy jednotlivých lidí, ale já si jejich práce čím dál tím víc jako vážím, protože vidím, jako je ta společenská atmosféra nastavovaná jako proti, jo? Proti to, že se neoceňuje vůbec ta role a že se to, všichni jsme byli na úřadě, tak všichni přece vědí, že tam nikdo nic nedělá a podobně. Všichni jsme byli ve škole, tak všichni víme, jak má se učit, jo? A podobné prostě stereotypy v té společnosti fungují, jako jo. No. Umím jezdit autem, proto bych mohl dělat prostě zkušebního komisaře nebo autoškolu. Co pak je to nějaký problém? Přesně tak, vím, jak se zatačí doleva. No a to je vlastně to, proč bychom měli se tady o tom bavit, protože spousta věcí, které ten úřad dělá, protože musí, ne, že jako chce, ale všechny věci, které dělá, tak dělá nejlíp, jak může. Ale proto, že ty lidé, kteří tam jsou, tak jsou jako fakt, jak jsi to řekl, srdcaři. Já mám na úřadě hromadu lidí, to bych ani se nedopočítal, kteří jsou jako velcí odborníci v tom, co dělají a někde jinde, v jinačím zaměstnání, v nějaké soukromé sféře nebo sami, by měli o polovinu víc peněz, dvojnásobek peněz. Ale dělají to, protože možná jak ty a já, tak jako cítí nějaké jako to přispění nebo nějaký ten smysl té práce. Jako dělat něco, co člověka přesahuje. A to možná říkám jako moc vzletně, ale vlastně jako ono to tak je. A o to víc mě to jako fakt štve, když ta celospolečenská představa o tom, kdo je to úředník a co dělá, je taková jako úplně mimo. A ještě navíc, když prostě z médií slyšíš, nebo někdo prostě se vybleje do mikrofonu nebo někde před kameru nějaké jako urážlivé věci, nebo když to ještě byly připomínky typu úředníků je moc, stačí polovina, tak jako naštve tě to, ale když slyšíš, jak se tady ta retorika jako neustále jako stupňuje do nějakých extrémů, tak to je věc, co mě jako na tom vadí, co si myslím, že je špatně a škodlivé, a proto si myslím, že bychom se právě měli o těch věcech bavit, o těch věcech, které se dějí v naší společnosti, které se dějí u nás, na městech, které se dějí na úrovni toho státu, právě z pohledu
jak to právě bere ten úřad. Úředně vzato. Úředně Jak vzato. je to úředně vzato, ano. Ale Úředně jako vzato. má to... To by nebyl špatný název. To by byl jako, super název. to- Jenom tam musíme... Kdybychom se setkali příště, tak jakože teda bychom mohli používat tenhle název. Jo, Jako, jo. úředně vzato. Jenom tam musíme dát nějaké jako do závorky vysvětlení, že to není podcast o exekucích. Ano, jo. To je právě taky jedna z věcí, ale jako mě to se dotýká prostě v podstatě fakt všech 630 let, prostě ten argument, že přece jako každý politik první, co přijde, tak je v podstatě decimace. Mhm. Jako, a to je ne na úřadech jako obcí a měst, ale prostě ten státní. Prostě víme všichni, že úředníků je hodně. Jako, kolik je optimální stav? 0? Nepotřebujeme úředníky, tak je združme. Jo, já to prostě, mě fascinuje, my máme fakt, se můžeme o tom fakt bavit. Jednou za 5 let je zpráva OECD, kterou nikdo nečte, nikdo ji neřeší. My máme prostě málo lidí ve veřejném sektoru. Máme méně, než je průměr. To je nějakých 17,3 nebo kolik bylo v roce 2021 v průměr OECD a my máme 16,3 nebo 16,4. Jako, to je jako mantra, že je těch úředníků hodně, ale my se vůbec nebavíme, každý politik začíná tím, že propouští, stejně toho jsme svědky teď, že se prostě snižují ty počty, ale nikdo neříká ten finální stav, kolik je ten cíl a to je špatně. A nesnižují se hlavně ty agendy. Neeliminují se logicky věci, které jsou špatně nastavovány. Víš to je účelové dotace na volby, které by se daly řešit kapitační platbou. Takže úředně vzato. Úředně vzato. Díky. Díky taky.